Drogýr. Pať, pať, kde jsi? Někdo další? Korundum. Ne, zlato dokonce. I'm getting too much to run. Daisy. Tak. Dobrý to je, dobrý to je. Žijem. No do pytle, tak vstávej! No! A to je prostě ohromná výhoda. Proto jsem neustále hrál za lučišníka, protože můžete ostřelovat prostě jednoduše z dálky. Zblízka asi neměl šanci. I could not raise him, but I will raise an army to avenge his defilement. Byl sám. Kolik vás tu je? Dva? Další past.
To by netřeba... Vás netřeba... Ne minor stamina, já bych prosil healing. Jak jsem vůbec na tom s healing poušnama? Jeden velkej. Dva malý. No. No, to bude zajímavý. Tady na mě zkoušíš. Au. Líp střílet, líp střílet. Napad to byl dobrý. V každém případě. Tři rány, které tak akorát tak stihnu, by měly být dobrý na to, abych jí sundal, ale musím se třikrát trefit. Což bude ten největší problém. Se podíváme, že ještě nemám Paralyze Potion. Samozřejmě, že ne. Pochybuji, že 30 vodů Lue ubrat mě bude k ničemu. No. Cool. Je po ní, teď by se tady měly objevit ty dva. Milenci, pokud se nemýlím, A. Mělo by být hotovo. You're welcome. Come, Fury, my love. You are welcome. Ah. Stone of Berenzaya. Tady je. Chase.
Ghostblade. Jotry. Holgír. Přemýšlím, jestli se nemýlím, tenhle quest na jejich záchranu, kde objevíte jejich duchy, jste podle mě měli získat, já se budu muset ještě podívat, ale podle mě je to quest, který získáte kousíček od... Já to samozřejmě na mapě ještě nemám, že? Ale tady jak je... Sleeping Tree Camp? Kde by mohl být Sleeping Tree Camp? Kde tady je Sleeping Tree Camp od mamutů? Tady je podle mě Sekundaskis. Nebo ne, tady by mohl být Bleakwind Basin od mamutů, nebo tady je Bleakwind Basin. Znamená, že tady je Bleakwind Basin, tady by to by mohl být Halted Stream Camp. To znamená, tady někde podle mě bude Sleeping Tree Camp, a když jakoby podle něj půjdete dál, tak najdete takový ruiny, kde tuším, že najdete ty dva duchy a oni vás požádají, abyste vlastně splnili tenhle úkol. Nic, pro mě je důležitý, že mám další šutr. Transmutate, mineral oil. Tohle kouzlo se naučím, to neprodám. Spousta peněz. Tady z toho taky bude. Což mě taky těší. Jsme na začátku. Jsme na začátku celého komplexu. Tady by měl být ještě jeden konjuror, jak jsem říkal před pár videí pro vás. I'm warning you, back off. Never should have come here. Nothing. Je zabité, tak já pak půjdu pryč. No, to je jedno. Já se teď obnovím a zdrhnu. Jak jsem říkal, předtím jsem utíkal na začátku dovnitř a zabíjet už ho nemusím, tak se tím ani nebudu zatěžovat. Já nic, já jsem tady vůbec nebyl.
to nebyl já, kdo vyvraždil vevnitř všechny tvý kamarády. To jsem vůbec nebyl já. A hurá domů. Já se chci tak na něco podívat ještě. Potřebuji na tu alchymistickou laboratoř. Mayer's glass, quicksilver ingot, iron ingot. OK. Tebe prodám. Mě Magicka Regen mám někde. To už je otázka. Já se to pak zkontroluju mimo. Mimo video, ať tímhle s tím nezdržuju. A vůbec, já tohle to udělám celý mimo video, a tím nezdržuju. Broňa se loučí zatím. Ahoj.